Ahoj všichni, je čas na další live update. Teď se hlásím a jsou to přesně 2 týdny od posledního live updateu. A změnila se spousta věcí a chci vám o nich všem říct. Mám pro vás samý pozitivní zprávy. První je, že před 2 týdnama jsem dostala nový prášky na hlavu, takže teďka beru 2 různý antidepresiva. A já jsem popravdě do toho nevkládal žádný velký naděje, ale vypadá to, že to funguje. A aspoň minimálně mám teď v poslední době mnohem lepší náladu a víc energie, z čehož vyplývají další dobrý věci. Předchozích 14 dní bylo hodně o hledání práce. Já jsem o tom mluvil už ve videích o Stesce, na Stesce mluvím o tom furt. Původní plán byl dělat nějaký jako entry-level joby, ale pak přišly 2 zajímavé věci. Jedna z toho bylo, že efektivní altruisti scháněli někoho na community building a já jsem si říkal, tak dělám tu komunitu polyamory a tak to by mi mohlo jít. Přihlásil jsem se, potom jsem vyplňoval takový první kolo, kde jsem měl popisovat nějaký nápady na projekty a tak. To jsem udělal, ale bohužel mi řekli, že se nehodím. Tak nevím, co přesně co to je. Ale bylo mi z toho trochu líto, protože mě to docela zaujalo, ta představa, že bych to dělal. Naštěstí, ale jsem zároveň s tím řešil i druhou možnost. A to je práce, která už teďka na 99% vypadá, že vyjde. Bude to pro Green Frogs Academy a budu mentor programování. Už mám za sebou 3 kola pohovoru, už v zásadě jenom čekám na nabídku, tak doufám, že to bude dobrý. A já se vám na to tak hrozně těším, protože bych tam pracoval jako mentor, to znamená, že bych vlastně pomáhal studentům, který se učí. A tím vlastně spojím i to programování, který mám rád, dohromady s tím, co mě taky baví, to znamená prostě být s lidma, trošku se o ně starat, pomáhat jim. A mně to zní úplně skvěle. I ty lidi, se kterými jsem zatím mluvil, jsou výborní, takže se na to fakt těším. Když se dobře půjde, tak příští týden už pracuju. A ještě z toho mám radost druhotně, že já jsem si vlastně před 2,5 rokem říkal, že jako až jakoby bude podzim, tak prostě najdu nějakou práci. A rozhodl jsem se nad tím nemyslet. A pak jsem se z toho v nějaký čas jako docela dost stresoval, ale vlastně tahle práce prostě se ke mně dostala takovou náhodou a potom to vlastně šlo všechno tak snadno, že to vypadá až jako neskutečně. Takže to jsem hrozně rád, že se vlastně naplnila nějaká taková moje představa, že když se trefím do něčeho dobrýho, takže to vlastně bude jednoduchý. No a mám další plány. Plánuju spustit stránku, kde vlastně budu nabízet koučování a budu nabízet jakýsi poradenství, možnost si popovídat na různý témata, kterým se věnuju. A jako třetí věc, co chci udělat, je nabídka venčení lidí. Já jsem o tom viděl takový krásný YouTube a říkal jsem si, to vymyšlo, to chci dělat a zároveň si myslím, že to je služba, která může lidem fakt pomoct. Tak vůbec nevím, jestli jako o to bude nějaký zájem, protože je to trošku bláznivý, ale zároveň si myslím, že by z toho mohlo vzniknout něco krásného. Takže vlastně čekám jenom na to spuštění stránek. Spolu s tou novou prací si obnovím živnost, takže to můžu dělat všechno krásně legálně. A těším se na to. No. Další věc je, co teďka se zbytkem života, protože já chci rozhodně dělat nějaký věci. Prostě přemýšlím o tom nějaký kurz, nějaký cvičení, možná nějaký tanec, možná nějaký akro. Improvizaci bych si rád dal někdy konečně, možná nějaký další věci. Ale musím přece jenom trošku jako plánovat s tím, kolik mám energie. Ta nová, protože i když teď je mi líp, tak je mi jasný, že ta moje energie bude fluktuovat, jako to bylo vždycky. Na tom se určitě nic nezmění, takže musím přidávat nové věci pomalu. Zvlášť teďka, když teda brzo asi nastoupím do práce, tak tomu musím dát 1-2 minimálně vidět, jak moc mě to zatěžuje, kdy nebudu moc mít naplánovaný jiné věci, abych se stihnul s tím nějak jako srovnat, nějak si na to zvyknout. No a potom můžu zkusit pomalu přidávat věci, třeba nějaký kurz 1 týdně,
nebo nějaký, nebo jinou plánovanou aktivitu, nemusí to být nutně organizovaný, a postupně tak nějak přidávat věci do toho, jak bych chtěl, aby život jako můj vypadal. Takže o tom určitě budu taky povídat. No a další věc, co chci dělat, je, že já chci streamovat. Já když jsem poprvé slyšel o tom, že existují lidi, kteří jako streamují hry, tak jsem si říkal, ježiš, to je práce, to je přesně pro mě, protože miluji hraní her a zároveň si u toho rád povídám s lidma a úplně hrozně by mě lákalo dělat prostě nějaký jako živý, ať už na YouTube nebo na Twitchi, a k tomu udržovat kontakt. Teďka jsem viděl jednoho skvělého člověka, jak hraje Witness stream. A úplně ta touha se posílila ještě víc. Bohužel v současnosti mám trošku jako technické problémy. Zkoušel jsem nějaký streamy dělat a vypadalo to docela dobře. Potom jste možná viděli, že jsem dal na Facebook takovej ten jako zkušební, ale už finální, kde totálně nefungoval zvuk a bylo s tím strašně složitostí. Takže to musím ještě nějak prozkoušet. Ale plánuju streamovat nějakou logickou hru a dělat z toho jako let's play na YouTube. Takže to je teďka taky v budoucnosti. No a ještě plánuju vždycky dělání těch dalších videí. A mám nějaký jako vymyšlený věci. Já třeba teďka potřebuju přeorganizovat kuchyň. Tak si říkám, tak to natočím, že vlastně to plánuju všechno vyndat, přesrovnat, zjistit, co používám a tak. Což je plně v duchu minimalismu. Ale zatím jsem se k tomu nějak nedostal. Ještě jsem taky vůbec nedělal videa na téma investování a předčasného důchodu, což možná někteří z vás vědí, že se tomu docela intenzivně věnuju. O tom bych taky rád mluvil, bude to mít i smysl dohromady s tou novou prací. Tak uvidíme, no. Musím se nějak vždycky dobře najít v tom, že mám zrovna chuť mluvit do kamery jako teď. No. Moc děkuju mým patronům, poslal jsem všechny pohledy, co jsem měl, a teďka v září budu posílat další, kdo se mnou zůstane. A samozřejmě si uvědomuji, že teďka jako neproduktuju dostatečně dobrý jako content, abych si to tak nějak jako zasloužil. Ale rozhodně to mám v plánu nějak se snažit, anebo to nějak zkoušet, anebo se uvidí, a kdyby to při nejhorším nešlo, nevím, tak toho seknout. Protože je mi jasný, že se jako musím soustředit na to, aby mi bylo dobře, psychicky hlavně. Protože když je mi dobře, tak všechno ostatní jde skoro jako samo. A na tom nějak musím stavět. Tak se snažím dávat na sebe pozor. Ale zároveň mám spoustu plánů a spoustu věcí, co chci dělat. No jo. Takže to je asi pro teď všechno. Držte mi palce s tou novou prací. Mějte se krásně, ozvěte se, jestli si se mnou chcete o něčem pokecat. A já se budu těšit zase za neurčitě dlouhou dobu. Pa, pa!